Tak na pozápasovém hodnocení po utkání FTS Forma Náchod FBC Letohrad, hráč s číslem 12 Josef Čejpa. Pepo, jste se museli dneska obejít bez Martina Havla. Byly nějaký změny, bylo extra znát, že Martin chybí na střídačce? Tak myslím, že dnešní výkon nebyl ovlivněný tím, že chyběl náš trenér Martin Havel, který byl na průzkumu v Plzni. Tak byl se podívat vlastně na našeho soupeře, proti kterému budeme hrát v baráži. K tomu výkonu myslím, že určitě to nebylo ovlivněné trenérem, bylo to ovlivněné námi hráči. V utkání jsme nepřistoupili tak, jak bychom měli. Trošku vlažný začátek, pak sáma se to vezlo. Hlavně ten předchozí večer nám dal zabrat. Asi jste oslavili, ale to k tomu patří. Takhle, chtěl jsem se zeptat, dneska bodově si celkem taky dával. Co k tvýmu výkonu říct? Jak se ho hodnotíš? No, tak já bych řekl, že spíš tak bodově jsem to moc dneska nedával, teda co vím, nevím to přesně. Tak včera to bylo lepší. Jo, včera tam něco bylo, ale vlastně z toho počtu branek, co jsme střelili, tak tam je spousta gólů a myslím, že ty body se rozdělili mezi spoustu hráčů v týmu a sbírali to všichni dokola. Nebo v průběhu zápasu a hlavně ke konci jste už víceméně tak nějak dobíhali. Proč? Nechtělo se vám, byli jste unavený? V průběhu tohoto zápasu dneska? No je dneska. Tak abych se přiznal, já jsem konec zápasu bohužel neviděl, jakož jsem šel dříve do sprch, protože mě čeká cesta do Ostravy, abych stíhal vlak vlastně. Takže už konec zápasu vám nemůžu komentovat. Dobře, čeká vás na 99 Plzeň asi nažavenost. Určitě, jak říkám, máme výhodu, že se náš trenér dneska na to byl podívat, jen tak jsem se ho ptal na pár slov, jak to vypadalo, říkal, že je moc rád, že tam byl, že to viděl, takže si myslím, že budeme připraveni líp než oni a že se popereme hnedka v tom prvním kole o ten postup. Taková osobní otázka do Ostravy, asi na Remerikum. Na Remerikum, no, vejval Remerikum, jedu tam do školy pracovat. Tak jo, tak hodně štěstí a udíkej na vlak. Díky. Vidíš, jak to jde. Jo.